Velká válka skončila. Jediné, co chceme, je vrátit se domů. Do nové republiky, která se zrodila v srdci Evropy. Jenže trčíme tady, protože sílící občanská válka blokuje přímou cestu na západ. Jediná cesta ven vede na východ přes území, o které bojuje Rudá a Bílá armáda. Musíme přejet Sibiř v obrněném vlaku a pak bezpečně doplout domů lodí. Je to naše jediná šance, jak tuto dlouhou cestu přežít. Možná to bude náš poslední vlak domů. Během velké války, které se později začalo říkat první světová válka, měla Československá legie za úkol bojovat jménem Ruska výměnou za podporu nezávislé Československé republiky. Válka si však vyžádala nesmírné ztráty na životech a hospodářský kolaps v Rusku, což zažehlo revoluci, která sesadila cara a přerostla v krvavou občanskou válku. Bolševici založili Rudou armádu, aby upevnili moc a vládu nad sjednoceným Ruskem, zatímco Bílá armáda vznikla proto, aby se Rudým postavila. Československá legie byla nyní ve velmi ošemetné pozici. Ozbrojená jednotka v cizí zemi, bez jasné příslušnosti k Rudým či Bílým. Západní hranice Ruska navíc stále ovládaly mocnosti, které založení Československa bránily. Československá prozatímní vláda proto legionářům nařídila, aby zůstali neutrální a vydali se na východ do Vladivostoku, kde se měli nalodit a plout zpátky do Evropy. Během evakuace přes transsibirskou magistrálu se však legie zapletla do ozbrojených střetů, které měly dopad na běh ruské občanské války. Nyní nás čeká příběh hry Last Train Home, fiktivního díla inspirovaného zápisky geniálního člena Československé legie a opravdového historického pramene. Příběh začíná u ambiciozního kapitána pod vedením majora Gazdíka, který vede poslední jednotku československých legionářů, která jede obrněným vlakem do Vladivostoku. Hlavu hore, kapitán. Treba skontrolovať vlak a môžeme vyraziť. Počul som, ako sa chválite, že budete lepší major ako ja. Nuž, uvidíme, ako vám pôjde velenie. Vezmite si čatu a vyrazte obchodovať s miestnym mlynárom, zatiaľ čo zvyšok legionárov bude strážiť vlak. Poslouchám, pane. Ano? Hned tam budu. Ano? Vyrážam. Ano? Už jdu.
jsem připravena. Rozumím. Postarám se o to. Ano, pane. Dobře, jdu tam. Jdu do krytu. Cítím dym. To nie je dobré. Rychle! Mlyny jsou zničené. Naštěstí to vyzerá, že tu nebyl nikdo, kdo by se mohl zranit. Unáhlejte se a pozbírajte vrecia so zásobami potravín skôr, než tiež zhoria. A teď je to moje. Už jdu. Jsem připravena. Zaujímám pozici. Jdu do krytu. Moudrá volba. Rozkazy? Podíváme se, co je uvnitř. Bojda se skončila. Blíží se zima. Kto so zdravým rozumom by podpálil mlyn? Musíme se porozprávat s mlynárom. Statok nie je ďaleko. Pojďme. Ano, pane. Povídejte. Postarám se o to. Už jdu. Postarám se o to. Ano, pane. Rozumím. Myslíte, že je to mlynářův dům? Ak je tam někdo naživé, je našou povinnosťou pokúsiť sa mu pomôcť. Postarám se o to. Postarám se o to. Někdo tam leží. Jsem připravena. Přišli jste zabít i mě? Nie, pani. Jsme československí legionáři na cestě do Vladivostoku. Chceli jsme nakoupit zásoby vo vašom mlyně, ale keď jsme přišli, bol v plameňoch. Kto to urobil? Bolševici. Dožadovali se, abychom jim předali zásoby na zimu jménem Lenina. Můj syn odmítl. Musíme živit rodinu, říkal. A tak ho zabili. A děti taky. Ty vojáci jste všichni stejní. Umíte jenom zabíjet. Jděte pryč a nechte mě umřít v pokoji. Jestli bolševici chtěli jídlo, proč nechali ty pytle schořet spolu s mlýnem? O jedlo vůbec nešlo. Tak to dopadá, keď odmětněte spolupracovat s Červenou armádou. Červení, kteří zapálili tuto farmu, sa nesmú dozvedieť, že jsme tu. Ale nesmíme riskovat vlak. Najdite si dobré miesto a preskúmajte kolaje pred nami. Ak je tam nějaký problém, aspoň budeme připravení.
Ano? Vaše rozkazy, pane? Ano, pane. Som na ceste. To je lepšia možnosť. Áno. Áno. Vyrážam. Áno, pane. Pošlite niekoho z ďalekohľadu na tamten okraj. Prieskumníka. Hneď, kapitán. Připravenější už nebudu. Hledám kryt. Hej! To červený zabili rodinu tej mlynárky a všetko spálili. Zaslúžia si smrť. Boho, voják. Červená armáda sa bude zodpovedať za zločiny proti svojim krajanom. Ale nie nám. Stále sme na ruskom území a čaká nás dlhá cesta domov. Nechceme si robiť nepriateľov. Nemluvie o tom, že diplomatické incidenty by mohli ohroziť naši novou republiku. Dosť rečí. Naspäť do vlaku. Možno cestou nájdeme ďalšie zásoby. Připravenější už nebudu. Rozumím. Dle rozkazu. Naši vojaci už dlho nevideli žiadnu akciu. Čo keby sme si urobili strelecké cvičenie so strašiakmi? Nikde nikoho nenecháme. Priveďte sem celú čatu, než dáte rozkaz na odchod. Připravenější už nebudu. Ano, pane.